příspěvek bude věnován srovnání. Dieser Beitrag wird ein Vergleich sein. Dvou publikací. Zwei Publikationen. První publikace má název Soužití Čechů a Němců na Znojemsku 38 až 45. Erste Publikation nennt sich das Zusammenleben der Tschechen und Deutschen in der Region Znojem 1918 bis 38. 38 bis 45. Druhá publikace má. Zweite Publikation. Se nazývá Kreis Znojem-Zypern. Die Vertreibung aus der Heimat. O té první z publikací budu hovořit já. Über die erste Publikation spreche ich. A ta druhá, zweite, pak paní doktorka Elke Krajta. První ze zmiňovaných publikací vyšla v roce 2006. Die erste Veröffentlichung ist aus dem Jahre 2006. Stojí za ní dvojice autorů, kteří už dnes nežijí. Es stehen zwei Autoren dahinter, die heute nicht mehr unter den Lebenden sind. Pan Vítězslav Jurásek. Herr Vítězslav Jurásek. A pan Emil Adam. Und Herr Emil Adam. Pan Vítězslav Jurásek byl povoláním dělník, řemeslník. Herr Vítězslav Jurásek war von Beruf Arbeiter, Gewerbe. Penzi pak měl čas a velice se ho to zajímalo, právě sbírání vzpomínek na dobu nacistické okupace. Er war Handwerker mit einem ausgeprägten Hobby, Erinnerungen zu sammeln an die Zeit der Nazi-Okkupation. Druhý z těch autorů, pan Emil Adam, der zweite der Autoren, Herr Emil Adam, byl učitelem ruského jazyka, war Russischlehrer, na gymnáziu in Znojmě. Po roce 1968 měl pak problémy kvůli svému názoru na ruskou okupaci. Nach 1968 hatte er dann Probleme gehabt wegen seiner Ansichten hinsichtlich der russischen Okkupation. Ale u studentů byl velmi oblíben. Aber bei seinen Studenten war er sehr beliebt. Musel jsem tady představit tyto dva autory, protože v jejich profesích se odráží i jakési zarámování té publikace. Ich musste diese beiden Autoren vorstellen, der sich in ihren Berufsbildern eine gewisse Einrahmung ihres Tuns und ihrer Publikation spiegelt. Kniha totiž začíná první částí, která se nazývá Připomenutí některých osobností českých dějin a útržky z archivu. Das Buch beginnt mit einem Kapitel, das sich nennt die Erinnerung an gewisse Persönlichkeiten der tschechischen Geschichte und Fragmente aus den Archiven. Tuto část by správně měli zpracovávat školení historikové. Diesen Teil sollten eigentlich geschulte und ausgebildete Historiker verarbeiten. V tomto případě se tak nestalo. In diesem Falle war es nicht so. Kann man diese Bilder mal abstellen? Ich kann sie nicht mehr tragen. Že nemůže sníst ty obrázky, že to má, že to má vybrat. Danke. Tuto část měli zpracovat historikové, nestalo se tak. Já jsem haben keine ausgebildeten Historiker gemacht. Proto jakožto recenzent této publikace bych měl k tomu několik výhrad. Daher hätte ich als Rezensent dieser Publikationen einige Einwände. Informace jsou vybiasované nebo jsou vyhrocené pouze na jednu stranu. Die Informationen sind einseitig zugespitzt. Chybí jakákoliv odborná historická objektivita. Also jegliche historische Objektivität fehlt ihnen. Ztrácí se rozdíl mezi tím, co je citováno a co už je komentář. Es verliert sich der Unterschied zwischen was zitiert wird und was schon ein Kommentar ist. Cíl je jediný, jasně dát čtenáři najevo hned v úvodu, kde leží pravda. Das Ziel ist ein einziges und zwar gleich zu Beginn dem Leser offenbar zu machen, wo die Wahrheit liegt. Proto čtenář laik, který tuto knížku otevře, ein Laie als Leser, der dieses Buch öffnet, který
se prokouče tou první částí, tak nabíde dojmu, že vlastně opravdu druhá světová válka byla zapříčiněna jediným důvodem, a to bylo nacistické Německo, totální zbláznění se německé populace a totální ublížení na straně české. Also man kommt als Laie, als Leser zu dem Eindruck, dass der einzige Grund für den Zweiten Weltkrieg war das Verrücktwerden Deutschlands und dann die totale Kränkung und das Gekränktsein auf Seiten der tschechischen Population. Je to tedy nástroj, který známe z jakéhokoliv totalitního režimu, tedy vytvoření si argumentu čistě jenom na svoji stranu bez zohlednění argumentu druhé strany. Es ist ein Vorgehen, das wir aus allen totalitären Regimen kennen, zwar die Schaffung der eigenen Wahrheit ohne jegliche Rücksicht auf die Argumente der anderen Partei, der anderen Seite. Co ale musím jako recenzent vyzdvihnout, je část druhá. Was ich aber hervorheben muss als Rezensent ist der zweite Teil. Tato část totiž se stává ze vzpomínek lidí, kteří v roce 1938 z nějakého důvodu jim bylo ublíženo a museli oblast, kde bydleli dosud, tedy oblast Znojevska, opustit. Das ist dieser zweite Teil besteht aus Erinnerungen von Menschen, die auf irgendeine Weise Unrecht geschehen ist und die also ihre Wohnsitze verlassen mussten. V mnoha aspektech se toto líčení podobá líčení, která jsou obsažena v druhé knize. In vielen Aspekten ähneln diese Schilderungen denjenigen, die in dem anderen Buch enthalten sind. Jenom pochopitelně v jiné situaci a v obráceném garbu. Nur natürlich in einer anderen Situation und mit umgekehrten Vorzeichen. Vidíme zde především příběhy Čechů, kteří... Wir sehen hier vornehmlich Geschichten von Tschechen und Erlebnisse von Tschechen. Jsou to vesměs lidé, kteří rok 1938 zažili jako velmi mladí, po případě děti. Das sind Tschechen, die das Jahr 1938 als sehr junge Menschen bzw. als Kinder erlebt haben. Kteří pocházeli z rodin, kteří se na Znojemsko přistěhovali především v období 1918 až 1938. Und diese stammten aus jenen Familien, die zugezogen sind in die Region Znojem in der Zeit von 1918 bis 1928. Můžeme tedy nazvat, abychom to zkrátili, jako novoobsedlíky. Jak können Sie wie die Neusiedler oder Neubesiedler bezeichnen? Tady se vlastně mostem dostáváme k prvnímu příspěvku Niklase Perciho i příspěvku Zbyňka Šturce. Und da beginnen wir, da ist eine Brücke zu den Beiträgen von Niklas Perci und Zbyněk Šturc. Protože rodiny, ze kterých tito pamětníci pocházeli, denn die Familien aus dieser Zeit, aus welcher diese Zeitzeugen stammten, nesli totiž onu, to byli hlavní nositelé té nové československé myšlenky v regionu. So war das die Träger des neuen tschechoslowakischen Gedankens in der Region. Ani z jedné z těchto vzpomínek jsem nenašel zástupce vlastně toho starého Znojmáka nebo starého českého hovořícího Jihomorava. Ich habe in keinen von diesen Berichten einen Altznojmák gefunden oder einen alten tschechisch sprechenden Südmeerer gefunden. Ta situace by totiž byla velmi jiná. Die Situation wäre nämlich ganz anders. Takže jenom pokud to rychle proletím. So wenn ich nur da kurz durchblättere. První pamětnice je vlastně líčí své vzpomínky jakožto děvče, které bylo umístěno v sirotčinci. Die erste Zeitzeugin schildert ihre Erinnerungen als ein Mädchen, das in einem Waisenhaus untergebracht wurde. A s tímto sirotčincem pak vlastně musela ze Znojma odejít. Mit diesem Waisenhaus zusammen musste sie dann Znojem verlassen. Druhý pamětník je syn železničního zaměstnance. Der zweite ist ein Sohn eines Eisenbahnangestellten, který ze strachu z toho z německého násilí v roce 1938 rychle opustili Šatov. Der vor Angst vor der deutschen Gewalt im Jahre 1938 Šatov verlassen haben. Další pamětník je například syn do Znojma přeloženého vojáka v meziválečném období. Ein weiterer Zeitzeuge ist der Sohn eines nach Znojm versetzten Soldaten. Opět opustili Znojmo kvůli strachu před německým násilím, které se pochopitelně v mnichovských dnech stupňovalo. Haben auch Znojm verlassen aus Angst vor der deutschen Gewalt, die sich natürlich steigerte in der Zeit des Münchner Abkommens.
Dalším z pamětníků je syn inženýra, který stavěl, no, projektoval, dozoroval stavbu Vranovské přehrady. Ein weiterer Zeitzeuge ist der Sohn eines Ingenieurs, der den Bau der Talsperre Freien projektiert hatte. Byli usazeni v obci, která měla především německé obyvatelstvo. Sie waren in einem Dorf ansässig, das vor allem deutsche Bevölkerung hatte. Takže se tam jaksi nevyjímali, byli tam opravdu osamoceni. So waren sie dort vereinsamt. Dalším z pamětníků je člověk, který... Ein weiterer ist ein Mensch. Jehož rodina jako náběníci pracovali v Jaroslavicích na Mlíně. Dessen Familie als Tagelöhner Familie in der Mühle in Jaroslavice gearbeitet. Je to čistě německá obec, Jaroslavice měli opravdu zanedbatelnou českou menšinu. Es war ein rein deutsches Dorf, also die tschechische Minderheit war da praktisch gering. Další pamětník jsem byl zařazen z Moravskokrumlovska, ale z oblasti, která byla čistě česká a spíše hovoří o poměrech protektorátu. Ein weiterer Zeitzeuge ist aus dem Bereich Meerschkomau und der ist war in einem Bereich, der eigentlich eher tschechisch war, aber spricht eher über die Verhältnisse im Protektorat. Velmi zajímavá vzpomínka je od dcery známého znojemského malíře Loisy Budíka. Sehr interessante Erinnerung ist von der Tochter des bekannten Znojma Malers Honza Budík. Loisa Budík, zajímavé. Přišel na pozvání, tento malíř přišel na pozvání znojemského starosty Mareše. Dieser Maler kam nach Znojem auf eine Einladung des Znojma Bürgermeisters Mareš hin. Z textu vyplývá, že si s německou populací lezně poměrně bezproblémově rozuměli. Und aus dem Text geht hervor, dass sich mit der deutschen Bevölkerung in Znojem ganz gut verstanden hatte. Pak ale v období mnichovské krize vlastně utíkají ze Znojma v obavě před tím, že Znojmo bude válečně bombardováno, utíkají před vlastně hrozící válkou, která tam aber in der Zeit des Münchner Abkommens flüchten sie aus Znojem aus Angst, dass Znojem bombardiert wird, also aus Angst vor dem Krieg. Další dvě svědectví jsou opět z hranice a jsou to opět ti českoslovenští úředníci. V jednom případě je to šatovský železničář a v druhém případě hranický celník. Also da gibt's zwei Beamten, in dem einen ist das ein Eisenbahner aus Šatov und in der anderen ein Zollmensch, also Zollofficier aus Hranice. Jak Šatov, tak Hranice byly obce na hranici zase s převážným německým obyvatelstvem. Beide Dörfer waren an Grenzdörfer mit überwiegender deutscher Bevölkerung. A ten jejich pocit ohrožení se tam stupňoval zase s tím, jak se mnichovská krize eskalovala. Und also dieses Gefühl des Bedrohtseins steigerte sich auch mit dem Eskalieren nach München. Jeden z velmi zajímavých pro historika velmi zajímavých příspěvků je líčení vojenských událostí, o něch krizí roku 1938, to znamená květová mobilizace a pak zářijová mobilizace roku 1938. Ein sehr interessanter Beitrag für den Historiker ist die Schilderung der Schlüsselereignisse, zum Beispiel die September-Mobilisierung und die Mai-Mobilisierung dann. Líčí je voják, který se jich přímo zúčastnil. Also sie wird von einem Soldaten geschildert, der direkt daran teilgenommen hat, der mit einbezogen wurde. No a pak z těch dalších určitě na závěr zmíním hlavní příspěvek jednoho z těch autorů této publikace, a to je pan učitel Emil Adam. Und dann kommt der Beitrag von dem Lehrer Emil Adam, der auch Mitautor dieser Publikation ist. Tento příspěvek se liší od ostatních svým, můžeme říci, profesionálním přístupem. Dieser Beitrag unterscheidet sich von den anderen durch seinen sozusagen professionellen Zugang. Protože v jeho vzpomínkách je zároveň i kus učitelského líčení historie. Denn in seinen Erinnerungen ist auch ein Stück des einer Lehrer, also einer von einem Lehrer stammenden Schilderung der ganzen Geschichte. A pochopitelně i kus chtěné propagandy. Natürlich auch ein Stück einer gewollten Propaganda. Celá kniha
Tímto bych uzavřel tedy druhou část. Das ganze Buch, damit möchte ich den zweiten Teil abschließen. A v třetí části je pak referát profesora Pánka z Karlovy univerzity v Praze. Und der dritte Teil ist dann ein Referat von Professor Pánek von der Prager Karls-Universität. Který patří k těm členům české historické obce, která se řadí hodně nalevo a hodně nacionalistického orientovaná. Der gehört zu jenen Mitgliedern der tschechischen Historikergemeinde, die sich sehr links orientiert und ja, ziemlich links und ziemlich nationalistisch. Knihu pak uzavírá několik dokumentů z činnosti Českého svazu bojovníků za svobodu. Band schließen dann einige Berichte der Mitglieder des der Vereinigung der tschechischen Freiheitskämpfer. Tento svaz dodnes patří vlastně k svazům, které jsou podporovány Moskvou. Diese Organisation gehört bis heute zu den Verbänden, die von Moskau unterstützt werden. A ze kterých odešli už všichni normální uvažující lidé. Und die schon von allen normal denkenden Menschen schon verlassen worden sind. Takže suma sumáru. Kniha je opravdu pro nás hodnotná především svojí střední částí. Das Buch ist für uns wertvoll vor allem durch seinen mittleren Teil. Ze které jasně vyplývá ze všech těch líčení, že vyhnání nebo nucené vysídlení v roce 1938. Woraus sich ergibt, dass eine Vertreibung oder eine zwangsgegebene Abschiebung se dotýkalo především rodin těch českých obyvatel z Nojemska. Vor allem jene Familien der tschechischen Bevölkerung von Snajpetra, kteří sem přišli v meziválečném období, die in der Zwischenkriegszeit hierher gekommen sind, kteří nesli československou státní myšlenku jakožto úředníci, policisté, učitelé, Finanzamt. Als Staatsbeamten, Finanzamt, Polizisten, Lehrer und so weiter den tschechischen Staatsgedanken hierher hineingetragen haben. Kteří se ocitli ve většinově německém prostředí, německé části z Nojemska, die dadurch in eine mehrheitlich deutsche Umgebung geraten sind, in einer Region. A kteří pak zakoušeli vlastně mstu a opravdu radikalizaci německých mas v průběhu 37-38. Tím bych asi uzavřel. Damit möchte ich meinen Beitrag schließen. Ja, představím tu druhou publikaci. Also, das Gegenstück. To je Bandank, der první, jako. Und ich werde ein bisschen ausholen und etwas dazu sagen, wie es zu dieser Publikation kam. A já potom trošku odbočím a trošku vyložím, jak k tento publikaci došlo. In Deutschland, also genauer gesagt, in Eisingen an der Steigen. V Německu, v Geislingen an der Steigen. V Baden-Württembergu existuje svaz jihomoravských Němců. Und der Südmeerbund versteht sich als Interessensvertretung für die heimatvertriebenen deutschsprachigen aus Südmeer. A tento svaz vidí sám sebe jako zástupce Němců vyhnaných z Jižní Moravy. Und der Südmeerbund umfasst die vier Kreise oder die Gebiete um die vier Städte Nikolsburg, Znaim. A svaz obsahuje právě ty zóny kolem čtyř měst, Mikulov, Znojmo, Slavonice a Nová Bystřice. A venkovské oblasti kolem těchto měst. A v tomto svazu ještě existuje svaz mladé a střední generace. Mit Mikro ist besser? Mit Mikro ist besser. Nee, ich spreche lauter. Okay, ich spreche lauter.
Probieren wir mal mit lauter sprechen. Jetzt probieren wir lauter sprechen. Also, die junge und mittlere Generation in der NMG ist Teil des Südmeerbundes in Geislingen an der Steige. Mladá střední generace je součástí svazu jeho Moravanou Geislingen an der Steige. Diese junge und mittlere Generation umfasst alle Menschen, die die Vertreibung nicht mehr persönlich miterlebt haben. Tato mladá a střední generace zahrnuje lidi, z nichž nikdo už toto vyhnání nezažil. Das heißt also in anderen Worten, to znamená jinými slovy, die Vertreibung war im Jahr 45 und 46. Vyhnání se odehrávalo v letech 45 a 46. Also alle Menschen, die 74 Jahre alt sind und jünger. Všichni lidé, kteří jsou staří 74 let a mladší, se združují ve střední a mladé generaci. A mladá a střední generace pořádá tento seminář společně s panem doktorem Kacetlem. Ještě jednou děkuji srdečně za tvoji spolupráci. A teď publikacím, které svaz Jihomoravanů vydává. Also ab dem Jahr 2010 folgende. Od roku 2010 sind vier Bücher in deutscher Sprache entstanden. Vyšly čtyři knihy v německém jazyce. Und in diesen Büchern v těchto knihách werden jeweils pro Kreis und pro Region die Vertreibung beschrieben. Se vždycky v každém regionu a v každém tomto okrsku popisují ty události toho vyhnání. Also wir sind jetzt hier in Znaim. Hier gibt es den Vertreibungsbericht Znaim. Teď jsme ve Znojmě a tady je ta zpráva o tom vyhnání právě ze znojmského regionu. Und eben die gesamte Umgebung von Znaim. A celé okolí Znojma. Das sind dann ungefähr 100 deutschsprachige Dörfer. To je zhruba 100 německých vesnic. Die alle namentlich und persönlich individuell besprochen werden. Které všechny, o kterých je tam řeč, o všech, jmenovitě a jednotlivě. Und diese Vertreibungsberichte sind persönliche Berichte, die zeugen von dem persönlichen Leid der Menschen, was sie ertragen haben. A tyto zprávy jsou osobní zprávy, osobní zprávy a vzpomínky na utrpení, které tyto lidé museli zakoušet. Und diese Berichte sind in verschiedenen Zeitepochen, sage ich jetzt mal, entstanden. A ty vzpomínky vznikly v nejrůznějších obdobích. Also zum Beispiel, es gibt Vertreibungsberichte, die sind unmittelbar nach dem Erleben der Vertreibung entstanden. Například jsou tam takové, které vznikly těsně po prožití tady toho vyhnání. Also diese Berichte sind sehr authentisch. Und berichten ganz lebendig von den Erlebnissen der Menschen. Ty jsou velice autentické a velmi živě informují o tom prožívání těch lidí. Dann gibt es Berichte, die sind vielleicht ein Jahrzehnt, zwei Jahrzehnte, drei Jahrzehnte später entstanden. Tak jsou vzpomínky, které vznikly o desetiletí, dvě nebo tři desetiletí později. Diesen persönlichen Berichten entnimmt man eine gewisse Reflexion über die Ereignisse. Allein durch die zeitliche Distanz. A z těch už vyplývá určitá reflexe všech těch událostí už na základě toho časového odstupu. Und dann gibt's noch eine dritte Sorte Bericht, die jetzt im Entstehen oder während des Entstehens des Buches entstanden sind. A pak ještě další typ vzpomínky nebo zprávy, která vznikla během vznikání těchto knih. Da ist dann die Distanz oder die Reflexion noch größer. Tam je ten odstup i ta reflexe intenzivnější ještě. Das ist der erste Teil des Buches und der zweite Teil des Buches, der behandelt dann die weiteren Etappen nach der wilden Vertreibung. To je první část té knihy a druhá část knihy se pak věnuje těm etapám, které se odehrávaly už v Německu po tom divokém odsunu. Und die weiteren Etappen, die waren das Ankommen in Niederösterreich. A další etapy byly příchod do Dolních Rakous.
dann das zusammengezogen werden in Lagerwelt. Potom proto koncentrace v tom utečeneckém táboru v Melku. Und dann die Abschiebung von Melk in Richtung Westen. A odsunutí z Melku směrem na západ. Und dann das Ankommen in irgendwelchen Teilen von Deutschland, also Bayern, Baden-Württemberg oder Württemberg und Baden. Potom přišlo příchod do Německa a to začlenění do těch jednotlivých lokalit v Baden-Württembersku a nebo Bavorsku. Was das Buch oder die Bücher auszeichnet, ist einmal, es kann Historikern als Grundlage dienen, um weiter zu recherchieren. Je to, co těm knihám je společné, je to, že mohou být základem historikům pro jejich další rešerše. Und ein weiterer wirklicher Schatz in diesem Buch sind die vielen historischen Fotografien. A skutečný poklad v těch knihách je ta spousta historických fotografií. Also, wenn man jetzt bedenkt und nur dieses Zneimer-Buch hernimmt, když se podíváme jenom na tu knihu o Znojmě, dann stellt man fest, tak zjistíme, es sind 100 Dörfer in der Umgebung von Znojm behandelt, že se tam jedná o 100 vesnicích z okolí Znojma. Und zu jedem einzelnen Dorf gibt es 2, 3 oder mehrere historische Fotografien als Dokumente. A ke každé vesnici jsou 2 nebo 3 nebo víc historických fotografií jako dokumentace. In einem weiteren Schritt další krok. Hatte sich dann der Südmeerbund dazu entschlossen. Se pak z vlastního mora Hamoru rozhodl. Die Bände ins tschechische Sprache zu übersetzen. Že nechá ty knihy přeložit do českého jazyka. Also, wir haben 4 deutsche Bände. Máme 4 německé svazky. 3 davon, 3 Bände sind bereits ins Tschechische übersetzt. 3 z nich byly přeloženy do češtiny. Es fehlt also nur noch ein Band. Ještě chybí jedna knížka. A to jsou Slavonice. Alex. Also von hier kommt eigentlich kein Geschrei rein normalerweise, wenn ihr mal zumacht. Also in der Zwischenzeit sind 3 Bände erschienen. Mezitím vyšly 3 svazky in tschechischer Sprache. V českém jazyce. Und viele unter Ihnen werden sich vielleicht noch erinnern. A mnoho z vás si možná vzpomene. An die Veranstaltung im letzten Jahr. Na tu prezentaci v minulém roce. Da hatten wir die Buchpräsentation des tschechischen Buches. Tak jsme odprezentovali českou verzi té knihy. Und das war ein voller Erfolg. A byl to úspěch. Also einmal vom anwesenden Publikum her. Jednak, co se týká publika, které bylo na té prezentaci. Zum zweiten von der Aufnahme des Buches in Znojm. A potom i co se týče přijímání té publikace ve Znojmě. Und ich möchte jetzt nur sagen, wir sind im Moment bei der 3. Auflage. A já bych ráda řekla, že jsme už u 3. vydání. Also 3. Auflage auf Tschechisch. 3. vydání v češtině. Die 1. Auflage in deutscher Sprache. První v němčině. Je první vydání v němčině. In der Zwischenzeit wird die tschechische Ausgabe. A mezi tím české vydání. In Znojmě verkauft. Se prodává ve Znojmě. In Brně a v Praze. Das sind jetzt von unserer Seite her to je, die Koordinaten von unserer Publikation. To jsou z naší strany ty okolnosti naší publikace.